se podívat, co pak nám tady zůstalo. Krom teda pejska, který ho necháme tady. Zas, jo, tady seš. Stůj a hlídej barák. Tak. Pěkně, tady toho jílu asi bude poměrně dost. Což je dobrý. Těch cihel by se dalo možná něco postavit. Doufám, že tady nejsou nějaký noví žraloci nebo něco takového, co by nás mohlo sežrat. Tak. Ještě asi tamhle koukám. Nějaký menší naleziště. No, chtěl bych teda vidět, jak bych kopal lopatou bez těch přístrojů dechacích pod vodou. To by bylo asi docela zážitek na celý život. To by se mě fakt jako nechtělo. Tak. Ještě někde, jo, tady. Rychle plav. Dobrý. Tady asi nic není. Tady. Asi jo. To jde hodně rychle, když nejsem pod vodou, to je super. No, když jsem měl ten barák ještě v poušti, nebo já ho tam pořád ještě mám, ale už tam nechodím, skoro. Tak jsem měl hrozný problém najít jíl, to tam prostě bylo fakt málo. Teďka ho tady je, že skoro bych nevěděl, co s ním. Tam asi pod vodou je hafo, ale to je dost hluboko, takže. Nic pro nás. O, co pak to tu máme? Moc hezký krátery. Tady náhodou, jestli tady něco není, jestli tak říkám. Tak, to se mi asi jenom zdálo, tak nic. Myslím, že tam bylo nějaký železo nebo něco, ale to se asi takhle u vody moc nevyskytuje. To vypadá tady jedna kostička. Jo. Tamhle koukám, že je další. To je taky docela dost. No, lepší asi bude, když si stoupnu takhle sem. To jde hodně rychlejc. Těží snad líp jak písek ještě. A když tady bylo hodně těch vesničenů, tak to pak dělalo takové blbosti právě jako třeba teďka mě to udělalo. Že třeba jsem ten blok musel rozbít na třikrát, protože on už byl jakoby rozbitý, ale furt tam byl. Takže to dělalo taky takové blbosti. A ty golemové, co tady byli, a mobové, prostě všichni se úplně hrozně sekali, prostě furt strašně dlouho jim trvalo, než se pohli z místa. No, tak tady to je pěkný důl. Takže golema jste dal klidně rukou, protože ten prostě než na vás zautočil, tak to fakt to bylo... Hnedka se podíváme, kolik těch kostiček máme, teda kostiček. Kostičky těžíme, takže kuliček jílu. O, bez duchu. Tak jo, no. Běž někam pryč.
co chceš? No. A zase bez duchu. No, tak to je super. No, tak máme to konce tady nahoře, to je dobrý. Nám pěkně dobré životy. To se bude hodit. Tři bublinky, tak to už asi pojem nahoru. No a kope se to zpomaleně stejnou rychlostí, no tak teď to třeba udělalo taky, že ten blok už byl rozbitý. Kope se to asi podobnou rychlostí, jako když stojíte na žebříku. To je taky takový zpomalený. Tak, tady už to mám asi vytěžený, tamhle jsou ještě dvě kostičky a vzadu myslím, že ještě byly. Nebo ne? Tak jsem myslel, že byly tady, ale asi ne. Tak nevadí. Koukal jsem v nový verzi, se dá postavit jakási pyramida, která vám tam dává nějaký předměty a zkušenosti navíc, jakoby nějaký věci. Ale musí se to postavit tam třeba z diamantů, no takhle. Ale koukal jsem, že nejlepší z čeho to je jakoby postavit, takže to je, že to jde i ze železa. Ale furt na to potřebujete prostě mrtě železa, že jo, takže jsem si říkal, že kdybych postavil tu farmu a ty golemy, tak bych ji teoreticky mohl udělat, ale ona nějak si nefunguje, takže. No já co jsem to zkoušel v kreativu, tak prostě různý, já nevím. O, mám polopatě. Jsou různý prostě návody na to. Ale ono to tam je asi to ovlivňuje mrtě věcí. Protože když jsem to poslal prostě přesně podle toho návodu, tak se spawnovali třeba prostě jinde a tak, takže. Takže jsou taky. Takže to je takový těžký, no. Takže kdyby to někdo z vás měl postavený, nebo kdyby věděl, jak to postavit, tak to mě určitě napište. Protože to do tohohle fakt nedělám, ale bylo by to dobrý takovou farmu mít. Určitě by se to vyplatilo, protože zrovna já, kde všude stavím trať. Teďka jsem chtěl i do ty lodě postavit prostě mašinku, ale to už bych to železo asi, to už bych fakt neměl vůbec nic. Nástroje stavím převážně kamenný a z ničeho jiného snad, protože tak se nám to zase uložilo. Z ničeho jiného, protože zlato využiju na ty poháněné koleje a železovou využiju na obyčejné koleje, no takže. A nebo na belíky, dveře a takovýhle blbosti, že. Tak. Takže jsem asi vytěžil maximum, co šlo. Že se podíváme sem. A tady. Z břehu, jak to jde najednou rychle, že to je. Koukám, ono tady pod hlínou takhle. To je teda hustý. Tak jsem zpátky. Sakra, kde je ten můj barák? Tamhle. Je tady můj pes, super. Pojď do baráku. Zalez tam, tak ne. No. Tak nechtěj. Tak.
Takže... Jdeme se stejně ještě trošku nějakýho jílu. Hustý. Dobrý chorby. Oplav. Je. Jasně, no, tam ta voda teče dolů, tak mě to nechce pustit nahoru. O, Enderman. What the fuck? Cigán. Že by. Ono asi jo. Super. Aby se to fakt ten barák možná šel postavit. Tamhle ještě jíl. To by to vždycky mohl být vzduch. Ono jo, nebo ne. Škoda. Lav. To je debil. Tak nic, no.